Vítejte u podcastu Edureví mezi námi. Řediteli, učiteli, žáky, rodiči, odborníky. Škola už nemůže být jako dřív. O své odvážné cestě změnou, která nebyla vždy lehká, ale čím dál více stojí za to, vyprávějí naši hosté. Roli moderátorů na sebe berou osobnosti z okruhu Národního pedagogického institutu České republiky. Šéf redaktorka magazínu EduReví Markéta Beková si pozvala hned dvě silné osobnosti Radko Sáblíka a Jakuba Zeleného. Radko Sáblík je pedagogický vizionář a ředitel inovativní Smíchovské střední průmyslové školy a gymnázia, kde studenti pracují mimořádně samostatně, vedou výuku některých předmětů a ti plnoletí dokonce zakládají své první firmy. Oproti tomu Jakub Zelený přijel do studia až z Děčínska, z Benešova nad Ploučnicí, kde řídí základní a mateřskou školu, kam chodí až 30 sociálně znevýhodněných žáků. Co tyto dva lídry navíc velmi rozdílného věku spojuje? Dobrý den, vítám vás u podcastu Edurevý mezi námi. Jmenuji je Markéta Beková, jsem šéf redaktorkou EduReví a mými hosty jsou Radko Sáblík, dobrý ředitel Smíchovské střední průmyslové školy. Pěkný den. Také dobrý den. A Jakub Zelený, ředitel základní školy a mateřské školy Benešově nad Ploučnicí. Pěkný den. Dobrý den. No a téma našeho dnešního rozhovoru bude pedagogický leadership. Ještě než se pustíme do otázek, tak já vysvětlím výběr mých dnešních hostů. Oba ředitelé nejenom, že jsou součástí chystaného edureví, který se bude věnovat právě pedagogickému leadershipu, ale také jsou inspirativní praxí, protože zapojují své žáky do chodu školy a školu staví pro žáky obráceně. Zároveň se snaží dělat něco jinak, což je v českém prostředí vždycky trošku potíž, tak si budeme bavit o tom, jak tyto potíže zvládají překonávat. No a také se s námi podílí o tom, jaké byly třeba jejich ředitelské začátky. A právě u začátku my začneme. Mohli byste prosím oba dva zavzpomínat na to, jak jste se dostali do své ředitelské role, jaké byly první roky ve funkci a co vás třeba překvapilo? Můžeme začít s vámi, pane Sáblíku, protože jste v té funkci déle, pokud si dobře vzpomínám, tak 21 let už budete vést. Ano, je to od 1. listopadu 2002, takže, což znamená, že už jsem to zapomněl, takže, takže budu muset opravdu vzpomínat, já jsem kandidoval ještě jednou předtím a vyhrál jeden důchodce a pak jsem teda na podruhé uspěl. A co mě, co mě, překvapilo, no já myslím, že mě to ani tak moc nepřekvapilo, protože já jsem na té škole předtím učil. Možná, možná to, že ze začátku byli všichni jako nadšení a potom postupně to nadšení opadávalo, když zjistili, že to myslím vážně že ty věci chci dělat trochu jinak, než jak bylo zvykem. Já jsem jako první, co jsem řekl, že number one jsou pro mě studenti a že my tu nejsme od toho, aby jsme měli práci, ale aby jsme našim klientům poskytli to nejlepší, co jim můžeme dát. Mm -hmm. A potom samozřejmě jsem tam začal zavádět některé věci, které se týkaly informační technologií takže začaly první komplikace a ty pak vyprchovaly kolem roku 11, kdy se mi určitá skupina učitelů snažila odrazit nohy, abych nebyl znovu jmenován, protože tenkrát se bylo na dobu neurčito, ale pak se to změnilo na ty 6 let. Takže, no a pak byly ty věci, kdy jsme začali měnit i ten, tu strukturu oborovou a začít se věnovat těm projektům, to dokonce u nás začalo, pak se to dostalo i do toho zákona, O těch žákovských projektech a podobně. Jinak stále tvrdím, že na naší škole nejsou žáci, ale studenti. A že akorát je chyba v tom zákoně, že to tam špatně pojmenovali. <laughs> tak k tomu se určitě dostaneme, já moc děkuju. Možná ještě určitě vám se proměnil strašně ten pedagogický zbor, protože dneska máte úplně atypický složení věkové svého pedagogického sboru. Ano, ten zbor se proměnil, některý, něco šlo přirozeným způsobem, to znamená, že někteří kolegy, některé kolegy někteří kolegové odcházejí do důchodu, a někteří nebyli úplně stotožněni a šli někam jinam pár jich tam zůstalo, z těch starších kádrů, co jsme měli na začátku a teď v současnosti je tam přes 80, 80 učitelů a z toho 40 je učitelů ve věku 19 až 26 let, což jsou naši absolventi a učili ty nejmodernější technologie, které tam máme, takže ten sbor je opravdu atypický na české poměry. A uh, už tam jsou ve veteráni ve věku 26 let a, a přicházejí tak to noví. Seniorní vlastně. Takže už jsou seniorní učitelé. No. Tak to je zajímavé. Co vás spojuje? Krom toho, že jste oba dva tak evidentně úspěšní v té ředitelské funkci, protože ani na jedno z vás nyní nebyl na, vypsán konkurs na další obhájení té funkce, takže je tam spokojenost s tím, jaký v tuto chvíli zastáváte, tak vy jste oba dva tedy na té škole působili i ještě předtím, než jste se stali řediteli. Pane řediteli Zelený, vy jste tam i dokonce studoval, pamatuju si to dobře, že jste na škole ano. začínal i jako žák. Ano, přesně tak. Ale stejně překvapilo vás něco, když jste usedl potom do té samé instituce v roli ředitele? Uh, určitě, uh, protože to jsem měl možnost to vnímat vlastně z těch několika pohledů, nejenom toho žáka, uh, nejenom toho učitele, ale potom teda i vedoucího pracovníka. Takže je to takový zajímavý pohled, takže ta moje škola vlastně je spojená s celým mým životem, protože jsem tam chodil vlastně už od první třídy a někteří mi, mé kolegyně, se kterými dnes spolupracuji, tak mě ještě dokonce učili, <laughs> takže to je taková zvláštní situace. A já vlastně, co mě přivedlo do té ředitelské jakoby, funkce, byla jedna věc, na kterou jsem si jako vzpomněl. Je to, že když jsem studoval na gymnáziu, tak mě vždycky říkali, že to, jo, to jsi ty z toho Benešova, co máte v slámu v botách tak vlastně jsem si jako uvědomil, že to mám v sobě jako vnitřně jeden z těch cílů, jako aby jsme, aby nás tak jako neoznačovali ty naši žáky, kteří potom pokračují na těch středních školách, tak aby byli dobře připraveni a aby měli nebo vycházeli ze školy, která má prostě jméno mm -hmm. a myslím si, že se nám to jako začíná dařit. Říkám, já vždycky říkám, že jsme na cestě ve spoustě věcech, pomalu se nám to daří. A je to samozřejmě také velké úsilí mých lidí, vlastně učitelů a dalších pedagogických pracovníků. Že se nám daří tu školu jako někam posouvat. Tady je potřeba zmínit, že vlastně vaše situace škol jsou dost odlišné. Vy jste v Praze, v centru, střední smíchovská škola, takže máte dokonce i dospělé studenty, kteří se tam můžou u vás zakládat firmy, což se aktivně děje. A vaše situace tak to neumožňuje na základní amatérské škole. Jste spádová škola. Ano, k... máme jakoby část žáků se speciálními vzdělávacími potřebami, a pak máme k, těch 30 hmm. žáků se sociálním znevýhodněním. Jo, takže je. jsme třeba teďka v tom projektu jakoby, z Národního plánu obnovy. Jo. Tady Cekrý. bych rád řekl, že já prostě před těmi řediteli základních škol opravdu smekám, jo? protože my už na těch středních školách máme výběr, máme úplně jiné možnosti, ale to, co mají na základních školách, je úplně jiný level a... Uh, opravdu si toho strašně vážím a ještě si musím uvědomit, že tam do toho zasahují rodiče. U nás ty rodiče nehrajou moc velkou roli, protože skleníku se to řeší sami, ale na těch základkách ještě mají další komunitu, s kterou musí významně vlastně pracovat. Jak vnímáte žáky ve své škole? Kdo pro vás žáci hmm. jsou? Jak se na ně díváte? Jak s nimi žijete? Jaké témata teď třeba od nich přebíráte? Hmm. Hmm. Zkuste je popsat. Jak vnímám žáky? Určitě vnímám jako partnery. Partnery pro vzdělávání a partnery pro to, jak by měla vypadat naše škola vlastně do budoucna, aby se tam cítili dobře. Jo, když uvedu konkrétní příklad, tak my jsme teďka vlastně otevřeli výzdobu jakoby školy pro žáky a s pedagogickými pracovníky vlastně děti o výtvarné výchově, ale u dalších předmětů vlastně zdobí svoje patra. A tam se děje něco neuvěřitelného, protože prý ta škola by strašně kvete. A teďka s okolností jsme dělali i nějaké evaluační dotazníky pro v souvislosti s PBIS pro žáky a píšou a strašně to tam jakoby vnímají a začínají vlastně přebírat zodpovědnost za tu, za tu svoji výzdobu a řeší mm -hmm. mezi sebou, co se stane, když mi to nějaký spolužák zničí. Což je strašně hezký, protože si myslím, že to přebírání té zodpovědnosti nejenom teda za, za, to, za, tu výzdobu, ale i za to svoje vzdělávání je jakoby klíčové teďka tady, tady v té době, aby ty žáci prostě za vzdělávání není zodpovědný učitel, ale ta zodpovědnost je taky na tom dítěti. Jo? Takže já teďka vidím žáky, jakoby ty partnery v tom vzdělávání u nás na škole, taky vidím toho, že si nesou na zádech spoustu jakoby z traumat vlastně z rodin, z dětství, takže se s ním snažíme nějak pracovat, ale to jenom díky školnímu poradenskému pracovišti, které máme teďka díky projektům vybavené i školním terapeutem, psychologem, sociálním pedagogem, sociálním pracovníkem. Takže jako vidím, že ta podpora byla strašně potřebná. Nedovedu si představit, jak bychom to dělali, kdyby to nebylo. Na druhou stranu vidím, jak, by, jak říkal pan kolega, že ta škola se opravdu mění, Už za těch šest let se změnila, kdy ta škola není jakoby jenom nositel a předávač informací, ale ty děti si dneska vyhrají informace prostě kdekoliv, hlavně na internetu, že samozřejmě, což je zcela v pořádku. Teď do toho přibyla AI, takže vidím, jak oni jsou jakoby tady v tom hodně aktivní a překonávají i mě, jako nejsem schopný to vůbec jako stíhat, kdo oni, co oni využívají. využívají. A cítím, že je potřeba je hodně motivovat a u nás to prostě máme, takže to snažíme dělat tím pozitivním přístupem, protože mm -hmm. ten mi teďka přijde jako opravdu strašně důležitý na ty děti pozitivně uh, působit, protože oni jako když se naladí na tu pozitivitu vaší, jo, jak vstupujete do třídy, jo, jak, jak že se na ně usmějete, že máte oční kontakt s každým tím žákem během té hodiny, tak to je u nich strašně jako by cítit. Ten přístup, který zmiňujete, pracuje hodně s tím, že vlastně se na každého žáka díváme jednotlivě, nemůžeme je vnímat jako nějakou masu 28 podobných dětí v jedné třídě, stejně jako pracuje s tím, že vlastně i ten člověk, který vstupuje do třídy, ať je v roli učitel nebo ředitel, stále pořád člověk se všem, co to obnáší, tak to je vlastně obrovská změna vlastně i v tom přemýšlení pro kolegy, kteří nebyli zvyklí s tím dřív takhle pracovat. Jak se to vlastně sdíleně učíte? No, Náročně, hodně nám v tom pomáhají třeba ty týmy, snažíme se opravdu začínat u těch, jakoby, u těch lídrů nebo uvedení školy. Říkám, jsme opravdu jakoby na cestě úplně na začátku jo? a je tam opravdu hodně důležité sdílet ty příklady dobré praxe, jak se nám to v té třídě daří konkrétně. Jo, Sledujeme to třeba v rámci těch náštěv, těch hodin a ti žáci to samozřejmě jakoby vnímají. Jo? My teďka, jsme, teďka děláme nějakou tu evoluci toho systému, jak se nám to daří, tak jsme na to docela zvědaví, kde jakoby jsme vůbec v té cestě. Jo, takže je to, je to opravdu zajímavá, ale náročná věc to zvědomění těch učitelů, že se to jakoby mění. Že vlastně ten učitel i ten učitel může přiznat chybu nebo že Prostě otevřenost a jednání na rovinu je podle mě to gro. Když učitel přijde a řekne: že Dneska mi prostě není dobře, mám problémy, tak ty děti to jsou schopni jakoby akceptovat a ta, ta hodina prostě probíhá v souladu s tím, jak ten učitel se třeba i cítí. A takhle je potřeba tomu přistupovat jakoby obou straně. Mm -hmm. Ten partnerský přístup vlastně mezi učiteli a studenty ve vašem případě je patrný i na vaší škole. Mohl byste popřa, popsat, jak konkrétně k tomu došlo, že vlastně najednou to už není teda, já jsem subjekt, vy jste objekt a obráceně, vy o nich hovoříte, o studentech jako o klientech. Tak jak to vlastně máte nastavené? Tak teď už ne o nich jako o klientech, to nemůžu mluvit spíš o těch partnerech. No, ještě jenom se vrátím k tomu, co říkal pan kolega. Právě to změna myšlení. Změna myšlení je to, co potřebujeme. Na druhou stranu, zdá je to jednoduché, že tak akorát myšlení. Ale ve skutečnosti je to to nejtěžší, co někom můžete chtít a to, je, to nás čeká. V školství, jak jsme ho znali, skončilo a, a do toho AI, tak teď už vůbec. Co se týká těch našich studentů, no tak my se snažíme hned od prvních doby jim říkat, když, když nám přicházejí, že oni nesou zodpovědní za své vzdělávání my můžeme ukázat směr, můžeme je podpořit, můžeme jim pomoct hledat ten jejich talent. Když se mě někdo zeptá, kolik mám studentů talentování na šklo, já řeknu 666, protože to je přesně číslo, kolik jich tu teď mám. je to záměr, a, to číslo? Je, to je náhoda. To, jako, teď bude příběh jedna tři a, a gymnáze, se to změní směrem výš. Ale, ale je, na, tom pracujeme, aby ty studenti byli, tyto vlastnosti měli i tím, že mají teda kombinované vzdělávání teď v poslední době, takže mají čtyři dny vzdělávání prezenční, jeden samostudia, kdy se musí učit sami. A je to tím, že dostávají tu zodpovědnost a mají se naučit zaprvé teda přijímat zodpovědnost za své jednání, mají se, na, mají se naučit pracovat s prioritami a mají se naučit pracovat s časem a mají se naučit se učit. Mm -hmm. To znamená, ne se šprte na písemky a pak to za týden zapomenout, ale naučit se učit nové věci na základě získání znalosti a dovednosti. A to je klíčem. A já si myslím, že my takové studenty tam máme. Jenže je nutný říct, že jsme bublina. My jsme bublina, protože i díky tomu jménu, které jsme si vytvořili, máme přijímací řízení takové, že, že posílají na motivační dopis, každý portfolio, máj, máme cermatovské testy, pak naše testy a ještě dělají osobní pohovor. A přesto jsou tam několika násobné převisy. Takže mm -hmm. to je výběr, což je obrovský jiný rozdíl, než co má pan kolega, proto jsem říkal, že jsme před ním. A ty studenti jsou teď fakticky už tak nastavení od začátku, že přijímají tu zodpovědnost, že jsou schopni ji nějakým způsobem i třeba předávat těm ostatním. To vrstevnické učení, které my jsme tam zavedli, nebo máme, to je strašně klíčové do budoucna a jde ji na ty základce dělat a tady u nás jako daleko lépe. A krom toho, že tady ty studenti někdy učí ty učitele a učí i ze za zahraničí, k nám jezdí na stáže a podobně, že ty studenti už jsou schopni se do těchto rolí vžívat. A Učí se komunikovat, učí se oblíkat, učí se, učí se mluvit s politiky, s akademiky, s řediteli firm a díky tomu získávají sebevědomí a díky tomu získávají taky tu motivaci zase něco dělat. A já tam mám ještě program pro podporu talentovaných aktivních studentů. Který, když ještě inspekce má poslední 40. udání, to právě bylo, tak to inspekce šetřila a za to nás ještě pochválila, že pracujeme s těmi talentovanými studenty. A ten program trošku nahrazuje takovou tu klasickou, ten individualizací plán, protože do něj může jít ten, kdo pracuje v oboru, podniká nebo má živnost, kdo vrcholově sportuje nebo nějaké velký dobrovolnické akce, anebo je zapojen do spoustu našich projektů. A na to student má tři body jenom. Na studenta se nevztahuje 75% docházky, Určuje si on sám a nějakým způsobem se to omlouvá právě tou činností, co dělá musí aktivně a průběžně komunikovat s učiteli, žádný učitel za ním nebude chodit, že něco nemá, musí to dělat on. A když průběžně aktivně komunikuje, tak učitel je povinen mu výstříc. To jsou tři body. My, jsme, my to běžíme, ten program běží sedmým rokem. Za tu dobu jsme neudělali jedinou čárku administrativy a všechno je dané na té komunikaci. A musím to zaklepat, kdyby to tady nevadilo tu mikrofonu, že, že, tady, že to, že to funguje. A jenom pro vaši informaci, říkal jsem, že máme 666 studentů a v tomto programu je zapojeno 170 studentů. To není, to je 25%. A ne všichni to využívají, proto nepotřebu. Takže tohle jsou naši studenti a z mýho pohledu je to generace, která je dobrá, nikoliv marná, jak tady někdy čteme nebo stýcháme od lidí. A domnívám se, že je nadějí naší země do budoucna právě tím, že bude schopná být tím mozkem, nikoli v těma rukama, co jsou montovně. Ale věřím tomu. A musíme se o tyhle lidi starat, musíme hledat jejich talent a musíme jít dát to, pokud chceme mít, no já, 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 ten důchod mít budu, ale vy jste tady mladší, takže jestli chcete důchod, tak musíme tyhle lidi podporovat a musíme tu společnost o ně obohatit. My se tady dostáváme k tématu vize. To je strašně důležitý, protože vlastně ředitel je ten, kdo by měl to kormidlo pomyslné vlastně pevně držet a vědět, kam ta loď, kterou můžeme připodobnit školu, vlastně směřuje. Tak jaká byla a je ta vaše vize a mění se třeba i v průběhu let, kdy jste na té ředitelské pozici, protože mění se svět kolem, tak by bylo zvláštní, kdyby vlastně ta vize zůstávala pořád stejná, nebo jí máte tak silnou, že vlastně funguje dobře i teď? Tak, uh... Ta vize samozřejmě musí se změnit, protože ta společnost se změnila. Když jste mluvil o 21 letech, tak tehdy mnohé technologie vůbec neexistovaly. Takže to je jedna základní věc. A druhá, také ta příprava těch lidí do té praxe vypadala úplně jinak, protože tehdy byly lidé v vzdělávání takže budou pak něco vykonávat a zůstanou tam celý život. Teď mění pracovní pozice po několika letech, nikoli proto, že by byly fluktuanti, ale protože je prostě tak tomu donutí okolnosti nebo tu firmu donutí okolnosti změnit nějaké to svoje zaměření. Takže to je bez debat. Co asi zůstává, co asi zůstává stále, a to je ten důraz na ty studenty, kteří jsou stále number one, ale v době už vlastně ty studenti jsou součástí té školy, tak jak jsem chtěl na začátku, dokonce takhle. Já jsem to takhle nepředpokládal, že to dojde až tak daleko, že ty studenti budou i v rolích zaměstnanců, takže jsou tam někteří studenti na celý úvazek jako studenti a na částeční jako zaměstnanci, protože k těm 80 absolventům, který s náma aktivně spolupracují, z nich polovička učí, a tak tam dále vykonávají ty funkce ty studenti. Takže to se změnilo a změnilo se i to, jak by měl vypadat obsah a forma vzdělávání, protože ty technologie mají poločas rozpadu asi pět let a u těch IT, které jsou na naší škole, z těch šesti tří jsou dvě, čtyři teda technologické, tak tam je to od konce mezi jedná půl rokem až dvěma a půl roky. Takže to už je strašně znát a když, já něco, když se něco učí z toho hardwaru v prvním ročníku, tak ve Štoktymu už je to dávná historie. Takže asi ten směr, který byl o těch znalostech, se musí víc směřovat k těm dovednostem a k tomu komplexnímu vzdělávání těch lidí, k tomu, co víme, co bude. Protože u nás také nevíme, co budou dělat naše absolventi, na to že pan ředitel tady vedle, ten už vůbec nemůže tušit. Co ty jeho žáci budou dělat za 15 let, až vyjdou z toho systému vzdělávací. Mm -hmm. Ale pan ředitel vedle má možná tu výhodu, že základní škola stále už od středověku. Vlastně máme to trivium, čtení, psaní, počítání. To je něco, co vlastně asi předpokládám, že i na vaší škole se snažíte naplňovat. Ale nejen. <laughs> ne A co je právě to navíc? Co se snažíte do toho vnést, aby mm -hmm. to stále obstálo v 21. Mm -hmm. století? Protože to není vůbec jednoduché. Mm -hmm. No, určitě, jak jste mluvila o té vizi na začátku, tak uh, to byl jeden z těch hlavních momentů, ke kterým jsem došel, když jsem se dostal v roce 2018 do funkci. Já jsem ve funkci 6 let teďka. A uh, zase mě k tomu přivedla paní kolegyně, která prostě jsme se náhodou potkali na chodbě a uh, řekla mi vlastně, kam jako ta naše škola směřuje, že jako by potřebovali vědět kolegové. Takže to byla velká výzva pro nás, protože já musím říct, že do té doby, se, no v té době, kdy já jsem nastupoval, se o těch vizích jako mluvilo, ale ne tolik jako dnes třeba. Už tam je obrovský jakoby pokrok uh, a spousta škol to teďka jakoby, má a řeší to. A je to důležité, protože tam vlastně je určen ten směr té školy, kam vlastně půjde a kde chce být za nějakou určitou dobu. Strašně dobře se podle toho stanovují cíle té školy, ty strategické cíle, na které se potom jakoby, v těch jednotlivých školních mm -hmm. rocích zaměřujeme. A uh, to navíc, co se vlastně snažíme, tak uh, já jsem vlastně Zažil vlastně tu covidovou éru, ty dva roky, pak válka na Ukrajině, energetická krize. Takže jsem si, když si teďka nějak zpracovávám tu svoji šestiletou cestu, tak tam byl velký důraz kladený na krizový management. Mm -hmm. A samozřejmě se to hodně proměnilo. A to, že se musí opečovávat uh, to prostředí, uh, aby bylo bezpečné uh, nejenom pro učitele, ale hlavně pro ty žáky. Protože dneska si myslím, že je důležitý ten well-being, aby se děti cítili dobře, protože když se cítí dobře, nejenom děti teda, ale i učitele musí, tak potom se tam prostě ten proces učení dělá mnohem lépe a je to prostě pro, pro všechny účastníky toho vzdělávání lepší. A když my děláme něco navíc, tak uh, my těch věcí jako máme více, ale teďka se v posledních dvou letech soustředíme na implementaci toho systému pozitivní podpory chování, PBIS, mm -hmm které má nějaký, je to systém, který přišel z Ameriky, má tři stupně, vlastně my jsme teďka v té první fázi, kdy jsme si vytvořili nějaké hodnoty ve škole, zodpovědnost, respekt a bezpečí, které jsou takovým jakoby, očekáváním chování všech účastníků toho vzdělávání, nejenom žáků a dětí. Takže nacvičujeme, jak vlastně vypadá očekávané chování s cílem nějakým způsobem dojít k, k svobodnému vlastně, svobodné jakoby, škole. Mm -hmm. Všichni vlastně víme od sebe, jak Chceme, abychom se chovali v té naší škole. Mm -hmm. no, to bylo velmi stručně. Určitě můžete. Můžu, já jsem chtěl právě říct, že to, já, já, jsem vždycky říkal, že funkci ředitele chápu tak, že je tam od toho, aby vytvořili prostředí, kde se můžou učitele i studenti sebe realizovat. Mm -hmm. Tak to je jedna věc. A druhá věc, jak se ptala k těm vizím a k těm, ono to souvisí také s tím, že bohužel stále v tom školství je mnoho toho konzervatismu. A jedna paní kolegyně na mě křičela nedávno: Proč chcete měnit maturity, když to 100 let funguje? Já jsem říkal: No, právě, že 100 let. <laughs> Pamatuju, že jste připomněl dokonce české školství k takové stařence, která je svázána ještě řemenem byrokracie. Vlastně. Z dob Marie Terezie. <laughs> ano, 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 někdy. My máme hmm. někdy na tu, na tu katedrálu i komenský a za katedrou sedí Marie Terezie. No, my jste tady zmínil to téma opečovávání wellbeingu. My jsme se dokonce před měsícem potkali v DOXu, kde byla konference o wellbeingu. Jak vy jako ředitelé pečujete o své duševní zdraví, abyste dokázali tu funkci kvalitně vykonávat? Protože je to náročné. Syndrom vyhoření doprovází učitelskou profesi už desítky let jako téma. Nepochybně to bude takhle i v té vedoucí funkci. Tak jak o sebe pečujete? Tak jako straší začnu, ale jenom řeknu, že právě tohle nás třeba spojuje, protože my tomu věnujeme také hodně pozornosti. U nás je i well centrum, které vzniklo, takže je nám jasný, že se musíme starat o to duševní zdraví a opět nejen těch studentů, ale i těch učitelů. No a co se týká mě, no, tak já jako mám snad výhodu v tom, že žiju v permanentním stresu, takže už no, jako nevnímám, ale e, já vždycky, když už třeba jsem úplně vyřízený a už, už jako vypadá to, že už melu z posledního, tak se najednou otevřou dveře do ředitelny, vstoupí tam nějaký studenti, sednou si tam, začnou mi vyprávět o novém projektu a já najednou cítím, jak jako znovu ožívám, jako e, Doufám, že to nebude někdo, jako, že vysávám energii jo, z těch mladých lidí, ale, ale prostě působí to na mě přesně tak, že nemůžu vyhořet, jo. že prostě stále je tam něco nového, že ty lidé přicházejí s novými nápady a to mě neskutečně naplňuje a zároveň jako motivuje k tomu se dělat a tím, že jsem tam tak někdy se podívám do zrcadla a strašně se divím, mě to připadá, že, nějak, že, to letí nějak strašně rychle. No. <laughs> Takže kontakt s mladými inspirativními lidmi. Přesně vlastně. tak, je to o tom, myslím si, že klíčem je Abychom okolo sebe měli pozitivní lidi. Protože když budeme v té bublině pozitivních lidí, tak také budeme to brát pozitivně. Zatímco když budeme v tom negativním prostředí, tak na nás budou padat i deprese. A to je jedna z věcí, kterou všem vždycky říkám: pojďte kolem sebe hledat pozitivní lidi, pojďme se na to koukat, že ta sklenice není poloprázdná, ale poloplná. A to nás může jako uh, posunout k tomu, nebo zachránit trochu před tím vyhořením. Uh -huh, uh -huh. Jakoby, jak to máte vy? No já, když si vzpomínám na své začátky, tak vlastně jsem neočekával, že to bude um, takový hukot, jako to je teď vlastně v těch posledních letech. A co byla první věc, to bylo, že jsem se opravdu cítil hrozně osamocený. A tehdy mi teda hodně pomohl vlastně program, který začal působit a to je Ředitel na živo, do kterého jsme vlastně s paní zástupkyní vstoupili. A vlastně já jsem tam vstupoval už vlastně hned krátce, co jsem byl v té funkci, asi po roce. A to musím jako říct, že hodně ovlivnilo to celkové smýšlení o tom, jak to vlastně v té škole chci, chceme dělat, kam chceme směřovat. A já když vlastně se bráním tomu stresu, to doma by mohli vyprávět všichni. Tak zastávám podobný přístup, jako je pan kolega, že ten pozitivní přístup ze strany toho ředitele je prostě de facto jako jednou z klíčových kompetencí, si myslím, toho člověka, který tam sedí. Protože každý máme své... Osobní problémy, já se snažím tomu tak přistupovat. A ty děti v dnešní době prostě potřebují mít kolem sebe pozitivní prostředí. My na tom teďka taky pracujeme, jo, že si snažíme dát nějaké pozitivní zpětné konkrétní vazby, jak mezi sebou, jak mezi dětmi, ale prostě český národ tohle to moc neumí. Jo. On prostě na, na deset pozitivních věcí, které mu řeknete, řeknete jednu negativní, a on se prostě zaměří na to negativní. Takže to tak. se vlastně snažíme. A mě ho hodně teda proti tomu stresu a vyhoření brání lidé, kolem, které mám kolem sebe. Ať už jsou to účastníci z programu Ředitel na život, se kterými jsme pravidelně v kontaktu a pokračujeme v nějaké komunitě. A hodně teda mi pomáhá nějaká mentorská, koučovací podpora, které využívám vlastně. když je nějaký problém, tak okamžitě se spojuji s mentorkou, se kterou už roky spolupracuji a nějakým způsobem spolu ten problém řešíme a mě to vždycky dodá sebevědomí a nějakou jistotu v tom jednání, třeba ať už se zákonným zástupcem nebo v jednání s, s, dětmi, s s dět, dětmi s náročním chováním nebo s kýmkoliv vlastně. Mm -hmm. Když se takhle doplnější, takhle se ptají, říkají pane řediteli, jak to, že vy se furt pořád usmíváte, mm -hmm. jak to děláte? no já mám jednu strašnou výhodu, já dělám práci, která mě baví. No <tějí> tak Nebo se... to je dobrý, vědět, no. že jste si vybrali dobře, vlastně, a sedíte tam, kde chcete. Jo, já mám takovou, vlastně, pro mě je teďka strašně důležitá věc, jako, kterou mám vlastně napsanou u sebe v kanceláři, takový vyšší cíl, proč to dělám, na který se vždycky obracím, když nastanou takové ty krizové situace. Měníme společnost a svět k lepšímu. Jo? Vím, že to vypadá jako kliše, ale to je strašně toho vidět. Já mm -hmm. to vidím strašně moc a ty školy jsou prostě ideálním prostředím, kde to jde, protože dneska to jako v jiných těch. V jiných organizacích to jako je, moc nejde, ale v těch školách to opravdu jde. No, takže. Je to takhle. A samozřejmě, jak říkal už pan kolega, je, mě strašně nabíjí, já strašně rád učím pořád a strašně mě nabíjí úsměv dětí, když zvládnu nějakou práci, když se nám vydaří hodina, když to, co naplánuji v tom svém nabitém čase, jo, vždycky bych k tomu musel věnovat víc času těm přípravám, ale pak, když vidím ten jejich úsměv a když hodnotí hodinu rychle jenom palcema nahoru, tak to je prostě jako krásná, krásná věc. My jsme avizovali, že tento podcast bude o pedagogickém leadershipu, tak pojďme se k tomu dostat. Co je pedagogický leadership? No, tak to je jednoduché. Co je vůbec jako ten být tím lídrem? Jo? A to je otázka toho nebáce. Protože ten lídr musí si také mít ty krásné chvilky, kdy jsou ty úspěchy, ale pak taky jsou ty nepříjemné chvilky, kdy musíte lidem říct nepříjemné věci a kdy musíte dělat rozhodnutí, kdy nevíte, jestli je to dobré nebo špatné, ale na základě něčeho jste se rozhodli a musíte mít určitou vytrvalost a takový eh, jako buldočí eh, útok na něco, protože když to nemáte, tak eh, samozřejmě se necháte lehce ovlivnit eh, a to, taková to soustředění se na, tu, na, to téma. Ale samozřejmě klíčem je práce s lidma, eh, nebrat si věci osobně, to znamená, že když eh, někdo mě vynadá nebo něco takového, nebo na mě pošle udání, tak eh, prostě to neberu nikdy osobně a snažím se o těchto věcí odprostit. Ale to, myslím si, že to člověk určitým způsobem má v sobě a ne každý. A když si, že ten člověk nedokáže být tou vůči osobou, takovým tím vizionářem, tím, kdo přichá... nabízí ty věci, tak to je asi blbě. A abych to řekl úplně konkrétně, já prostě jsem tam od toho, abych eh, jednak přicházel se svými vlastními nápady a za druhé to, co se mi říkají ty studenti nebo ty učitele, abych pak realizoval. My jsme si řekli před pár lety, že slovo nemožné škrtáme z našeho slovníku, což mi vždycky připomínají, když chtějí prachy, ale, ale eh, to je jedna z věcí. A druhá, kterou máme nad školou, to znamená, kdo chce, hledá způsoby, kdo nechce, hledá důvody. A to máme nadepsané nad dveřmi nad chodovými, takže to je věc, kterou ten lídr dokáže. Dokáže vyhmátnout tu podstatu, dokáže jít za tím cílem, který si stanovil, a dokáže proto natchnout ty lidi. Mhm. A nebo případně někdy musí i zvednout ten hlas a říct, bouchnout do stolu a říct, bude to tak, protože já jsem tu šéf. A vy prostě ho, musíte se tomu podřídit. Někdy mm -hmm. je to nutné, protože ty lidé se třeba bojí v budoucnosti, mají z toho obavy, někdy oprávněné, a ne, něco úplně nechápou. Takže to, to vidím toho lídra. Jak by vy přikivujete, tak já tu otázku teď trochu pozměním. Jaké Dobře. klíčové kompetence si myslíte, že je důležité, aby měl lídr v 21. století? Co je teď v popředí? No, když to vztáhnu jakoby, na lídra školy, o, což k tomu mám jakoby teka nejblíže, tak o, já si myslím, a budu to brát čistě ze své jakoby pozice, o, myslím si, že je tam už je empatie. O, ten člověk prostě musí nějakým způsobem vnímat to své okolí a nejenom okolí jakoby svých zaměstnanců, učitelů, mm. nepedagogů, prostě to i tady to tam prostě musí člověk vnímat, dětí samozřejmě, vnímat to, co se vlastně děje a často se jakoby často se vždycky vracím do té role toho učitele, aby jsem na to nezapomínal, aby jsem prostě žil v té každodennosti, co ten učitel je, když za mnou přijde a aby jsme to spolu řešili na tady té rovině, protože to vím, že je strašně důležité být v kontaktu s těmi lidmi. Jo, takže je důležité s těmi lidmi nějakým způsobem pracovat. Já třeba konkrétně se s našimi pedagogickými zaměstnanci jednou ročně setkávám na hodnotících rozhovorech. Je to teda velmi náročné, protože se jít se 70 lidmi, máme to rozložené na tři měsíce, věnuji průměrně tak 30 až 40 minut času, každý rok to měním, protože každý rok se objevují nové nápady a nové otázky, které si chci jakoby s nimi řešit, tak to je jedna z těch, ta empatie je důležitá a myslím si, že já jsem k tomu došel, tady mu pan kolega o tom hezky mluvil, že nebrat si věci osobně, jo? To, to mám teďka, furt na tom ještě pracuji, je to nějaká, nějaký proces u mě, ke kterému spěji, protože jako lidské ego, to je neuvěřitelná záležitost a opravdu s paní mentorkou jsme řadu hodin pracovali na to, aby jsem, si, aby jsem se neobhajoval vlastně mm -hmm. před zákonnými zástupci nebo před kýmkoliv vlastně, ale bral to tak, protože to, co dělám v tu chvíli, dělám podle svého nejlepšího vědomí a svědomí a to tak prostě je a vždycky do toho tu energii dávám, aby to mělo smysl. A když už něco děláme, tak je dobré se tak kdo to potřebuje. Jo? A vždycky na tom konci by měly být ty děti. Jo? Jak už tady říkal pan kolega, to jsou ty klienti. Ty děti, to vlastně my jsme služba pro ně. Prostě. Jako když jdeme ke kadeřníkovi, to je služba. Tak učitelství je taky vlastně jedna taková služba. Jo? Akorát je velice náročná teda já když jsem nastoupil do té funkce, tak prvních pár dnů po, po, tom nástupu jsem posadil, nebo zavolal si takový aktivní učitelé, studenty, posadili k jednomu stolu a snažil se s nimi začít komunikovat a hledat nějakou tu vizi. Oni seděli zaťaté proti sobě a moc toho neřekli. Nepodařilo se mi za hodinu rozmluvit. Pak mi oboje, obě skupiny řekli, pane ředitel, my s váma rádi budeme spolupracovat, ale musíte ten formát změnit a zvát si zvlášť studenty a zvlášť učitele. Já jsem říkal, ne, já nic měnit nebudu, změnit se musíte vy. Teď už je naprosto běžné, že se scházíme u kulatých stolů nebo na poradách vedení a podobně, že tam sedí učitelé, absolventi, studenti a po věcech se bavíme dohromady. Určitě. my hodně, hodně bojujeme s tím, já si myslím, jak už tady mluvil pan kolega, jak to doba už je někde jinde, si myslím, tak teďka jsme na nějakém setkání právě těch škol, který které vlastně spolu spolupracujeme vlastně tady v oblasti té, toho sociálního znevýhodnění, tak tam zešlo z toho, že vlastně nám hodně jako uškozuje to, že ta docházka je nazývána povinná školní docházka, mm -hmm. že ty děti už to cítí, že to je prostě povinné a má něco Kdyby se to nějak jinak pojmenovávalo a nějak se to jinak řešilo, tak si myslím, že ta situace na těch základních školách by byla trošku jiná. No. Mm -hmm. Tak zajímavý to je velká výzva. námět. Vy ale se snažíte i tak vlastně mm -hmm. pracovat maximálně s žáky, protože jste ostatně tady, protože se je snažíte zapojovat do chodu té školy. Mohl byste zmínit nějaký konkrétní příklad, mm -hmm. jak to děláte? No, tak my přes u nás uh, vlastně rozjíždíme taky, je to otázka jako řá, řádky let, co na tom pracujeme, Žákovský parlament vlastně. Takže uh, teď už vlastně se snažíme, je to nějaký, nějaký soubor dětí, který se nám teďka už jako nějakým způsobem stabilizoval. Jsou to děti, které chtějí pro tu školu pracovat, měli řadu projektů, ať pro své spolužáky, nebo ten poslední, který dělají, že se snaží ve škole zřídit bufet. Jo, a vlastně oni jsou už jakoby samostatné, že to jde úplně mimo mě. Oni byli na schůzce s panem starostou, kde si vyřídili, že by chtěli jeho podporu. Tedy město si bylo to zafinancování, Teď je to mě uh, za ředitelem ze školní jídelny, a jaký sorty mě budou dodávat, co by tam představovali. No a my to jenom tak jako hezky zaštítujeme, takže uh, se snažíme na tom všichni kooperovat, aby mm -hmm. ty děti vlastně byly motivovány k tomu, že se nám ten projekt zdaří. Takže teďka jsem dělají i stavební práce, takže se snažíme zapojovat tady, tady tou cestou a hodně se snažíme vlastně s nimi komunikovat ten systém p by s, jo, Tu pozitivní podporu, proč to je pro tu školu důležité. Jo, Máme takový cíl, že opravdu máme jakoby největší problémy o přestávkách, mm. kdy prostě to je náročné s těmi žáky, takže se snažíme pracovat na tom, aby to chování u nás bylo už nastavené tak, že jednou, až se to podaří, tak ty děti se budou moc jakoby Volně pohybovat po škole a ten pedagogický pracovník tam bude prostě jako jenom nějaký průvodce, dohled, jenom opravdu. Mentors, bude tam prostě jenom stát a s dětmi komunikovat a bude to taková pohodová přestávka. Mm -hmm. No, tady se ukazuje ten velký rozdíl, protože vy už si můžete dovolit vysílat ty žáky dokonce i mimo školu, aby něco učili třeba jiné učitele a ředitele. Můžete ukázat nějaký příklad, protože sám jste říkal, že vám to přijde, mm -hmm. že to přerostlo až tu vaši představu, kam až no. je možný zavést tu. Emancipace těch žáků? Přesně tak, je to, boť jsem nepředpokládal, že dojdeme až tak daleko, že tam budeme mít unikátní věcko-workingový centrum s inkubátory startupů, jak už jste sama zmiňovala, kdy tam je asi 20 firm a, a tak dále, tak to je unikátní evropský, partneři jsme nenašli v Evropě. A pak je tam ta druhá věc, ta samostatnost těch studentů. Teď minulý týden třeba dva druháce, jeden prvák, jeli do Písku a učili tam žáky a pak ředitel, pak psal, že byl spokojený, že dokonce se také něco dověděl nového o umělé inteligenci. Takže to je, to je ten projekt studenti do škol, kdy oni sami chodí. A pak je tam druhá věc, že oni vedou týmy. To znamená, že jsou tam různé týmy, které vedou ty studenti a ty pracují, spolupracují se sociálními partnery. No a pak je tam to, že třeba mám celé moje IT oddělení, jsou pouze studenti, či třeták tam šéfuje oddělení IT na škole. A byla tam taková jedna, nedávno jsem provázel někoho a ty tam, teď říkám, a tady ten pan, tady mám Váge, to je, naš, to je naše IT oddělení. A paní učitelka se usmála a říká, no, ale tady je ve třídě, takže tady mě musí jen poslouchat. Až vyjdu ven, tak zase bude z něj pracovník IT a zase budu muset dělat poslouchat, jak mám <laughs> pracovat s tím novoukem. <laughs> takže takováhle situace a já jsem strašně rád, že ty lidé už to teď akceptují, že u těch učitelů, jako, že prostě už to nepřijde ani divné, že se jim prostě starají o to studenti, o ty, o ty počítače a že jim radí v této oblasti. To je taky strašně důležité. Nebát se říct, že něco neumím, mhm. protože já to strašně moc neumím a stále se musím učit. To životní vzdělávání je důležité. A ten učitel také všecko neví. A ta, u nás ta symbióza mezi tím, co učitel umí a co umí žáci, nebo tam u nás studenti, u vás žáci, tak v tu chvíli je, je strašně... Pohodová, když si to navzájem předávají a hned to tu atmosféru mění. Takže to jsou ty konkrétní příklady, kdy, kdy to pak funguje. Mm -hmm. Radkovi říkáte, že i po 21 letech, co vedete školu, tam máte tak 10 učitelů, kteří jsou takový jako skonzervativnější vlastně, ale jsou tam s vámi stále. Tak jak to vypadá ta no, koexistence vlastně? Takhle je tam, je tam, je tam. Když mám, až dám, já pravidelně si s každou třídou setkávám na začátku roku mm -hmm. a ještě někdy v průběhu dělám si zpětnou vazbu pomocí anket a to jsem dělám mezi učiteli, pak se ty ankety mezi sebou porovnávají, tak je tohle určitá otevřenost. A e, tam vyplývá, že asi 10% těch pedagogů není spokojenosti vizí, kterou mám, e, což je teda hodně málo, jo. takže to je, jako, e, je skvělé. Na druhé straně je tam těch osm lidí, kteří se s tím úplně nezžili. Oni se také změnili od té, za tu dobu, ale stále zůstávají ještě v tom 20. století. A to je, tam, je, tam jsou dvě věci. No. První věc je, když tak se na toho, co by ten člověk, ten lídr, Já si myslím, že především, když chci, aby něco věřili, něco mu vizi, tak musím já tomu věřit a musí to být na mě vidět. To znamená, musí tam být vidět ten zapálení, ten elán. To, ty plamínky v očích, jak, jak říkám, tak to je to asi to klíčové. A pak, když uvěří oni, že já tomu věřím, tak to pak můžu teprve to chtít po nich. A tam je klíčové právě ty lidi do toho zapojovat a uvědomit si, že stále chceme, aby pro všechny musíme v vstupovat vystupovat z té komfortní zóny, což je pro každého těžké, a čím jsme starší, je to horší. A uvědomit si, co se změnilo? To, je, to si lidé neuvědomují. My jsme byli zvyklí, že ta škola byla něco, kde byly zdroj informací. Hmm. To už dávno neplatí. Ta škola není hlavním zdrojem informací pro ty mladé lidi v některých oborech, jako jsou u nás, převažuje už neformální a informální vzdělávání. My můžeme dát 20-30%, když chce být někdo dobrý v tom IT a těch dalších 70 musí udělat si sám. A my potřebujeme, aby ty lidé se nějakým způsobem rozvíjeli v těch jejich silných stránkách. Ještě klíčovější je to u ty základní školy. My musíme umožnit každému z nich zažít úspěch. My musíme najít něco, v čem je silný a tomu umožnit realizovat, protože tak to vznikne tam vnitřní motivace, pak budou ty lidé mít chuť se zdělávat a to je, to, to naše hlavní poslání. Není už hlavní poslání nadustit do nich co nejvíc, nebo do nich co nejvíc informací. Je, je to vyvolat tu vnitřní motivaci a ukázat jim a pomoct jim hledat ty silné stránky, díky kterému nestanou se těmi outsidery. A bohužel mnohdy ty učitelé a, to, a někdy i ředitelé tím, že toho člověka dopředu odsoudí, vytváří uměle outsidera z někoho, kdo by mu vůbec být nemusel. A to v tom vidím největší výzvu do budoucnosti. Když byste se vrátili k tomu, že se neumíme v českém prostředí moc často chválit, tak za co vy byste se pochválili? Tak pan Kolga rozmýšlí. Já, já si rozmýšlím. Tak, tak já řeknu jednu věc. Já vždycky říkám, prosím vás, musíme se pochválit, protože nikdo jiný to za nás neudělá. A jednu věc, když my tady v Česku máme takovou tu vlastnost, a ono to zpramení se 40 let komunismu, hlavně nevyčnívej, hlavně nevyčnívej, nebo ti urazej hlavu. Takže, takže tady z toho pohledu my to neumíme. My uděláme dobrou věc a stydíme se to říct. My máme skvělé věci, které máme, ale my je to neukazujeme. A to je důležité, proto jsem rád, že vznikají takovéto pořady a, a podobně. Ty příklady dobré praxe, to je jediná šance, jak něco změnit. Ukazovat příklady dobré praxe a nebát se je ukazovat. Být těmi lídry nejen v té škole, ale být těmi lídry i mezi těmi kolegy řediteli, mezi těmi učiteli. Mm -hmm. Děkuji. No já na to asi navážu, pan kolega mi tady hodil krásné lano, za to že děkuji. Ale ne, asi, když jsem na tom přemýšlel, tak bych se asi pochválil za to, že se nám právě daří jakoby sdílet, že opravdu já opravdu jezdím na inspirativní školy, v tom ředitele naživo jsme měli i stáže, exkurze, a v tom pokračuji i nadále, jezdím se prostě dívat, jak to tam dělají, a, a, protože vám to strašně pomůže. A současně jsme otevřeni i my jiným školám, takže i my u nás jako vítáme a, i prostě náštěvy z různých typů, jako škol, z regionu a ukážeme, jak, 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 jsme šli, máme vždycky nějaké penzum toho, co se nám podařilo, tak si tam můžu vybrat. Za to bych se asi pochválil, že, ty, že se nám daří takhle tu školu otvírat vlastně nejenom jakoby uh, směrem na vnějšek, ale i vlastně i uvnitř. Myslím, že se nám to daří, protože jak přesně říkal pan kolega, že uh, tady nějaká, já chápu, já třeba mám výhodu, že jsme jiná škola v obci a tam konkurence schopnost není, mm -hmm. ale v těch větších městech to prostě musí opadnout, tohleto. ty školy by si měly vzájemně prostě pomáhat a inspirovat. Já, když to vemu ze strany rodiče, tak jsem nad, nad tím vždycky přemýšlím takhle, já jsem si strašně rád vybral jakoby zhruba podobně stejné školy, ale v našem státě jsou tak mezi školami tak obrovsky rozevřené nůžky, že já, když bych chtěl si vybrat školu, kam bude chodit můj syn, tak by se musel jít třeba 150 kilometrů, což jako nejde, že jo. Ale spíš to ty nůžky co, méně, co nejvíce svírat k sobě právě a tím, že se budou ty školy inspirovat a sdílet ty příklady dobré praxe, tak si myslím, že ta cesta k tomu, že ty rodiče potom budou mít snadnější rozhodování, kam moje dítě prostě půjde na školu a nebude se říkat, to je hrozná škola, tady to ta je úplně suprová, že tam prostě vznikne nějaký mě takový ten standard kvality té základní školy nebo střední školy třeba. Já jsem se zapomněl pochválit, jo. Tak jak kdyby, protože jsem to za obecně, jak bych se měl za něco pochválit, tak já jsem nejvíc hrdý na to, že se mi podařilo vytvořit tým kolem sebe, který má asi 10 klasických učitelů, těch 80 absolventů a nějakých 120, možná už 150 studentů, kteří tvoří ten můj tým, kteří jsou velmi aktivní a vytvořila se, se tohle věc. My jsme dobře vybaveni díky zřizovateli, ale klíčem jsou lidé, to si musíme uvědomat a investovat do nich. A takže na tohle jsem pišný, že máme tyhle lidi, možná mám ten lidi, kteří mi pomáhají, protože když chci být lídrem, tak se nesmím bát dávat kolem sebe lidi, kteří jsou v něčem lepší. Já třeba vůbec nerozumím ty IT, jo, jako eh, už teď, já nevím, jestli se nadávají, nebo jestli mluví odborně, když sedí a baví se, ale já to musím koordinovat, řídit a, ne, a nebát se prostě mít okolo sebe lidi. Já mám spoustu slabých stránek a tak musím hledat lidi, kteří mají silné naopak a ti mě vyváží. A to je, to je chyba mnohých lídrů, u protože se bojí kolem sebe vytvořit silný tým. A vy budete těch silný lídr, jak budete mít silný tým okolo sebe. To si mnohí neuvědomují. A radši, aby nikdo nepřerost, nebyčníval, tak dávají slabší si kolem sebe. A, a tím pádem ten tým nestojí za nic. Že? No dobře. a teď se dostanu k takové trošičku náročnější otázce a ta souvisí s předáváním funkcí, protože vlastně v našem systému to většinou funguje tak, že současné vedení si vybere třeba už trošku i nástupce, kterého zapracovává do té funkce. On totiž není jednoduché tu agendu rychle obsáhnout. Snaží se pomáhat různé programy, jste tady zmínil třeba ředitele na živo a podobně, ale vlastně je to těžké. Tak máte vy už třeba v hledáčku někoho a přemýšlíte o tom vůbec takhle, nebo to pro vás není téma? Tak tohle je asi otázka pro mě, ne. Pram kolega je ve věku, kdy tam bude ještě 20 let, ne? je no, to je těžko, ří, těžko, ří, těžko, ří. těžko říct já jsem přednost, si chce říct já to. budu asi já budu asi v tom já budu stručný, já si taky si myslím uh, jakoby pan Kolja tak řekl strašně hezkou věc abych ještě na to musel jenom reagovat uh, ten pozitivní lídr jako podporuje ty silné stránky uh, toho těch členů toho svého týmu to je strašně důležitá věc a přesně jak hledá někoho kdo by nahradil uh, nebo kdo by mohl pracovat za ty jeho slabé stránky co ten lídr má to je prostě generální věc kterou by se prostě měli všichni někde učit a je Skvělý, že ten svůj tým má kolem sebe takový, jaký má. Já jsem úplně na začátku jakoby tvorby tady toho týmu teďka, jo? protože se to u mě hodně mění. Měnili jsme trošku organizační strukturu, takže já o tom svém nástupci jakoby úplně nepřemýšlím teďka v tuto chvíli. Prostě Zaprvé jsem na konci svého šestiletého období a byl jsem potvrzen do dalšího období, takže už si hledám nějaké cíle do toho dalšího. Ale myslím si, že potom mám jakoby cílem je vybudovat ten tým, prostě, aby jsme se prostě vzájemně jakoby dokázali jakoby i nahradit, že jo? Prostě, když může se stát, já vypadnu, tak aby to nebylo náročné a aby jsem já nemusel, aby všichni viděli, co prostě mají dělat, když já prostě tam nebudu. Jo, protože nejlepší, pro mě nejlepší škola ta, která funguje, i když tam ten ředitel prostě třeba měsíc není. Jo, a všichni vidí, co má dělat a nikdo ho nepotřebuje. To je ideální stav pro mě. Jo? Protože všichni vědí, na koho se obrátí, když tam ten ředitel není. Děti, rodiče, učitelé jo? a všechno to funguje tak, jak podle těch nastavených procesů. Takže to je taková... Sdílená odpovědnost, tak, přesně zastupitelnost. Tak, přesně tak, zastupitelnost, sdílená odpovědnost, jak říkáte, je to takhle. No a u ty sdílené odpovědnosti by bylo patrný, protože <laughs> sdílená odpovědnost znamená žádná zodpovědnost, <laughs> jak máme já zkušenosti, ale to je právě to věc, že se nebude bát. Někdo tu zodpovědnost vzít na sebe, že bude mít ty, ty, ty kompetence, že jo, které, které musí mít ten lídr. Já samozřejmě už jsem na tom, takže je mi 2,60, takže už samozřejmě se snažím hledat. Moji dva zástupci mě opustili, jeden kvůli zranění a paní kolegyně se odstěhovala. Takže mám ty dva mladé zástupce, kteří můžou soutěžit o to, kdo mě nahradí. A snažím se samozřejmě, aby třeba oni byli ti, kteří pak půjdou do konkurzu a třeba něm uspějí, aby to, co jsme nastavili, aby pokračovalo. To je největší moje obava, aby nepřišel někdo do točí tím kormidlem zpátky a do pár let zase změní tu školu úplně na tu klasickou, což bych opravdu nechtěl. Takže, takže se na tom snažím pracovat. A je to, je to o tom, že, se, že jim se snažím trošku dávat jako rady a, a taky hlavně prostor, jo, aby, aby měli. Ale oni jsou na tom strašně špatně, jo, ty zástupci, protože oni mají strašnou smluvu. Já, já nikdy nic nevyplňuji, oni to dělají za mě. Mají vysoké kompetence, ale mají taky velkou zodpovědnost a hodně práce. No, takže jen dopadá určitá byrokracie, tam mě ne, já nic nevyplňuji. Já jsem čekala, že se to pochválíte sám, ale tak já to tady zdůrazním, protože mi přijde. Takový pochvální hodný, že jste založil Unii škol inovativních. Mohl byste o tom projektu říct? Protože to je možná taky taková pojistka, abyste vaše škola potom jednou nevrátila do té staré konzervativní škatulky. Ano, je to de facto za, za náma chodí se jako, inspirovat různé různé školy a dokonce i zahraniční školy a budete se divit, někteří se diví z toho z Finska u nás, když se, co tam všechno možný je. <laughs> tak pak, když tam bylo víc těch škol, které takhle přišli a, a přijeli, tak jsme se bavili o tom, že bychom mohli založit unii škol inovativních. To znamená, není vůbec důležitý, v jakém stavu jsou teď, ale je důležitý, že chtějí ten stav změnit. A jsou na té cestě? Že tam jsou na té, tím, no, já vždycky říkám, že cesta je cíl. Jo? To říkám mm. i našim studentům, že si něco nepovede, což je zase ta práce s chybou, což je jedna z nejhorších nedostatků českého školství. neumím pracovat s chybou a trestáme za ní. Ale to je právě ono, že se snažíme dělat ty věci i s tím, že budeme dělat ty chyby. A proto jsme založili tu vnišku inovativních, kdy jsme už měli setkání první, bylo tam jedenáct škol. Ve formátu jeden ředitel, jeden učitel, tři studenti, a teď následují spoustu, spoustu akcí. A cílem je, dát dohromady ty školy, které by zase ve svých regionech, protože jsou rozvrstvené celé republiky, které by ve svých regionech to dále šířily. Teď se na nás obrací školy základní, další školy soukromé, že by se k tomu také chtěli přidat. A my to nechceme dělat jako masovou věc, my chceme, aby tam byl, bylo nutnost, že chtějí dělat něco jiného. Tady pár kolegů velmi rád tam vezmu a myslím si, že není sám z těch základních škol, který by chtěli se také přidat a vytvořit také takovou jako něco unii škol, kdy si navzájem budeme radit. A větší provázání mezi námi, hmm. středními a mezi základními hmm. školami, tam by mělo být. My opravdu chodíme, nebo naši studenti ne, a chodí tam pomáhat, učit IT a v tom si můžeme pomoct. A oni zase tam získají kompetence, které nemůžou získat hmm. normálně. Takže myslím si, že takhle bychom mohli být partneři. A to Tě je partner... krásná Slučitě, myšlenka. Tady je krásná provázba, vlastně už to vznikla hmm. jedna unie a nás čeká poslední otázka. A vy jste sami nakousli to, že jste teď na začátku svého dalšího šestiletého funkčního období. Tak co byste v jeho závěru rádi viděli za sebou? Mám zase začít? No tak já prvně, když se mi zeptáte, tak když jste o tom mluvila, já bych chtěl, abych než půjdu do toho důchodu, aby se tu rozběhla ta unie škol inovativních, aby ty myšlenky, které jsme tam udělali, a nejsou jenom moje, jsou velké části našich absolventů, studentů, učitelů, tak aby prostě pokračovali i dál, a i na jiných školách. A vytvořili jsme prostředí, které bude. Vytvořili jsme širší komunitu, protože klíčem do budoucnosti není ani tak střídní kolektiv jako samoučící se a tvůrčí komunita. A to bude strašně důležité pro to vzdělání. Takže tady bych chtěl tohle, v tomhle tomu dělat. No a co se týká té tý naší školy, tak tam bych chtěl dodělat nějaké stavby, přestavby, haly. Co tam děláme? To coworkingový jako centrum. Rozšiřujeme se teď o jednu vedlejší budovu, tak to dodělat. Předat to tomu, tomu následníkovi, to jsem řekl následníkovi, jako kdybychom si ho mohli vybrat. S mašličkou. To následníkovi, tak nástupci, tak abych mu to mohl předat i s mašličkou. A samozřejmě tam ještě rozšířit ten tým těch lidí, kteří budou aktivně, aktivně zapojený. No a ten směr do toho, do toho Česka, tak aby se nám tohle podařilo, podařilo udělat a, a rozšířit to povědomí. Skvělý, děkuji moc. Já přemýšlím nad tím, že jsem asi, asi člověk jako dozraje za těch šest let a když jsem začínal, tak jsem těch cílů měl asi mnohem více a když teka se ohlížím na tou cestou, tak co se nám tam jako dařilo, ať už jakoby nastavit nebo na čem pracujeme, tak je to poměrně takový velký jako balíček docela. A já jsem si tak řekl, řekl jsem si teďka, že mám takové ty tři, tři, strategické cíle a že na konci jako toho období bych jsem byl rád, aby náš pedagogický sbor byl jednotný v tom přístupu vlastně vůči tomu očekávanému chování těch žáků, aby se prostě zadařila ta implementace S, což je jedna z těch, jedno z těch kritérií, že 80% zborů musí být jakoby s tím jakoby stotožněno a musí být zvědoměno a musí na tom jakoby pracovat společně. A to si pak myslím, že udělá jako velký kus práce v tom, v tom klimatu té školy, jo? ať už v tom očekávaném chování. Na druhou, na druhou stranu jsem říkal, že to, co ještě pracujeme, jsou nějaké standardy kvality výuky, kdy vlastně bychom rádi si vytvořili takový jakoby přehled těch základních vlastně kompetencí, se kterými vlastně žáci z naší školy mají odcházet. Jo? a je to i nějaký vlastně mechanismus, k kterým vlastně bychom my jako chtěli sledovat jako v tom pedagogickém procesu. A aby prostě, když přijde nový učitel k nám a řekl, hele, my prostě máme tady ty standardy a podle toho tady ty učíme a zabavili jsme se o tom, jestli vůbec k nám chce jít nebo ne, mm -hmm. protože to je prostě strašně důležité, protože tam ta fluktuace těch zaměstnanců se strašně mění a je to strašně náročné to mm -hmm. vždycky všechno sladňovat. No a tak to jsou takové ty dva hlavní které by se měl a ten uh, třetí je asi jako, to, abych to ještě jako vydržel. to, to, to máme a to, stejné. A jsem zhruba ve stejném stavu, jako jsem teď za těch šest let. to, to máme stejné. No? Samozřejmě s, úměrou toho věku, jakože se stárnu, dobře, ale tak jako. Já mám ještě Studenti teď přišli s nápadem, že bych vlastně nemusel odcházet, že by mohl pracovat na vývoji pozitronového mozku a mě nahrají. Takže já, že si můžu klidně pak už jít okopávat že si mě tam nainstalují za to, na tom přesle to a já tam budu dál řídit. No. Tak. Tak to jsou dobré vize. tak já vám přeji, aby se vám podařilo naplnit a moc vám děkuji, že jste byli součástí podcastu pro EduReví. Já děkuji za pozvání, bylo mi ctí a děkuji panu kolegovi za skvělou konverzaci. Já taky moc děkuji, bylo to velice inspirativní a doufám, že se někdy potkáme u vás ve škole. Určitě, já vás budu. <laughs> Podcast Edureví mezi námi na téma příběhů změn v českém školství můžete zhruba dvakrát do měsíce sledovat na YouTube anebo poslouchat na Spotify a dalších podcastových platformách.